Do čtvrtka. Tak, konečně. Janči, úsměv. Prší. Už zase. Nevím, jsme na výšce, jako tam je zelené světlo, teď je červený, když točíte. Když kliknete, tak zase tohle, abyste věděla. Takže já zdravím, tady je Mário. A tady jsou další dvě jeskyně. Tady máme krmí. Opět Feddu. A vzadu? A tady je Dora. A Dora. Tady jsem se trošku nažeral. Jo. A když přestanete točit, stačí jenom sklapnout tu obrazovku potom, jak přestanete. Přestala jste, je tam zelený? Ne, ještě nemám. Když kliknete, tak zastavíte. Jaký jsi měla dojem z toho všeho? Dobrý. Měli jsme perfektní instruktorku, tady tu, v té zelené bundě. Byla skvělá. Tady Ferda trošku zlobil, že Janči? Ferda trošku zlobil, okusoval různě trávy a lopuchy. Ano. A tady je můj favorit, Mario. Mario, jsi favorit můj, ano. A není shady, to není tak citlivý. Máš ještě mrkev, Janči? Nemám, měla jsem... Oni by si dali ještě říct. Dva kousky. Já jsem taky všechno. Tak holky to mají za sebou, že jo? Ano, bylo to fajn, bylo trošku to jsme zlobili, protože jak mě pršelo. Instruktorka, tak na závěr.